připomínat lidem, že jsou nějaké hodnoty, které přesahují lidský život, jako třeba věčnost nebo svědomí, a současně umožnit lidem, co tohle uznávají nebo si to uvědomují, aby se potkávali. Já jsem o tom dost přemýšlel. Nevím, jestli znám ty dějiny církve dost na to, abych kázal posoudit. Každopádně, co bych asi řekl za sebe, by byl Gagarinův výlet do vesmíru, kde vlastně došlo k nějakému konfliktu mezi tím vnímáním toho světa, řekněme, předtechnického a po té vědecké revoluci, která vlastně ukázala, že to náboženství musí jít, řekněme, o jeden nebo o dva levely abstrakce nahoru, že lidi prostě musí začít o tom náboženství přemýšlet trochu jinak. A myslím, že tohle dost symbolizuje ten přerod, tak bych asi ten let do vesmíru. Tak, zatím to vypadá, že evangelíci mají dost dětí, takže tu ještě budem. A já doufám, že budem církev, která je stejně otevřená odpadlíkům od, řekněme, radikálnějších křesťanských směrů jako dosud. Takže bych byl rád, aby jsme zůstali takovou svobodomyslnou církví u nás.